dalšího videa. Moje jméno je Brionix a dneska jsem tu s mistrem Molitenem. Pozdrav, Molitene. Au. A dneska si jdeme samozřejmě zahrát Egg Wars na SGčkách. Přemýšlel jsem o tom, že bychom mohli dát i další challenge, jako například bez mečů a td. Ale to bych už zkoušel ve 3, takže pokud by se vám tyto videa líbila, tak můžete určitě vědět do komentářů. A jo, užijte se video. Lidi, zdravíme už ze hry. A tady ten týpek nemá kit, je úplně noob, takže super, miluji tyto teammatey. Takže ano. Tak. A musíme jít na střed, takže Moliten vidím, že už tady začíná cestičku. A ten máme hrozný spam, třeba tady se špatně bridžuje. Bacha, už je tu typ, už jsou tu týpci. O ne, ale už tu jsou s mečma. Už tu jsou s mečma, kokoti. Já už mám taky meč. Tak fast. Yes! Zničili jsme je úplně. Bacha, týpku. Ty vole, to je debil. Kámo, jak jsme přišli asi tak o 6 diamantů, proč je ten debil ho fajtil? Kámo, a dost. Hlavně ještě nemáme ani góly zaktivovaný, co tady ten p***? Tak hlavně slušná mluva, samozřejmě. Yes. Nesmí upgradenout. Prosím, že tě zabije. Ne. Yes! O, pojď sem! Come on! Zabil mě. A má obsidian vůbec? Já tady mezi tím zničím kamenným krumpáčem. Je to tvoje. O ne. Tady full iron týpek. Ale neumí! Ne! Já jsem si koupil luka 40 šípů teďka. Jo. Ej, je tam Lance. Tak střílej. Ten purple. Je tam. Dostal jeden hit. Druhý. Jdu ti pomoct. A? Trefa do nohou. Pekuje to. U nás. Jdem tam, jdem. Varpl se. 1,50 bloků, blíží se. Je za ním. Perla. Je tam dole. Kde? A to Tady náš, dole ne? byl. A tam byl To je taky, náš? tam. Jo, aha, úplně pod ním. On se varpl. Dostal hit? Nice. Dostal druhý hit? A jdem na něj. Tak běž, já tě kryju. Bacha, má taky luk. Dostal další hit? Dostal ode mě hit teďka. Dostal další hit! Tady máš 10 čípů. Za sebou. Ten má. Je Je minus! po mně. Je. A hej, je to 2v1 na tebe. Jde na mostě jeden už, ten fialový. Otoč se lukem. Zase sám zastavil. Hej, bacha, enderperla, hodilí, za tebou. Nice. Hodil perlu, bacha. Vidím. Hnedka tady na kraj. Ten si těla docela podává, jako. Bacha na mini. Woo! Nice. Easy! Takže jo, lidi, toto byla dnešní skvělá hra, já jsem si ji mega užil, takže pokud chcete víc takových videí, tak určitě dejte odběr a zvoneček a napište to do komentářů, já si příště pozvu víc kamarádů a můžeme dělat i nějaké challenge, jo? Takže já se s vámi loučím, ahoj. Jo, to je smutná pravda, o moc víc kamarádů nemáš.